Dobrý den, vítejte u přednášky, která je věnovaná autonomním diferenciálním rovnicím. To jsou diferenciální rovnice, které jsou nezávislé na čase. Zjednodušeně řečeno, děj, který modelujeme pomocí rovnic tohoto typu, tak probíhá stejně na začátku ledna jako v půlce listopadu, v úterý stejně jako v pátek. Když se podíváte na osnovu, tak tady vidíte mechanické oscilátory, vlastně každá, každá úloha z klasické mechaniky se určitým způsobem díky Newtonovým pohybovým zákonům redukuje na diferenciální rovnici nebo soustavu diferenciálních rovnic a dost často ty diferenciální rovnice jsou autonomní, když je to soustava, teda tak systém autonomních diferenciálních rovnic, čili autonomní systém, a je to potom úloha toho typu, jakýma se budeme dneska zabývat my. Ale ten záběr je mnohem širší, jedna z jednoduchých a velice hlubokých a klasických využití tady této teorie je populační ekologie, ale využívá se třeba i v ekonomii, kdy sledujeme tok peněz, využívá se v krajině, kdy můžeme třeba sledovat tok energie ve formě tepla nebo tok vody, využívá se v sociologii, třeba můžeme dokonce modelovat, jak roste síla teroristických skupin nebo nějakých skupin, které nás zajímají, využívá se k analýze nějakého řetězce, ať už je to potravní řetězec v populační ekologii nebo vztahový řetězec třeba v sociologii, využívá se k modelování konkurence třeba nejenom v populační ekologii, ale i třeba na trhu, jak si konkurují banky a tak podobně. Ten záběr je velice široký a nástroje, které se používají při studiu tady těchto úloh, tak ty mohou být překvapivě jednoduché a i dejme tomu s malým vybavením se dá udělat hodně práce a dají se odvodit zajímavé výsledky. Jo, tak to určitě nás zaujme, že bychom si mohli tady tuto teorii taky osvojit a to bude právě obsahem dnešní přednášky. Budeme se opírat o nějaké výsledky, které známe z dřívějška, nebo možná ze střední školy. Pokud na střední škole jste neměli komplexní čísla, tak nevadí, já to připomenu v pravou chvíli a během celé té přednášky budeme jako nezávislou proměnou, to podle čeho se derivuje, tak budeme brát, že je čas, budeme ho označovat t. Jo? Čili autonomní potom znamená vlastně nezávislý na čase. Jak už jsem říkal, děj probíhá stejně v úterý, stejně ve středu, stejným způsobem ve čtvrtek. Obecně, když budeme mít jednu rovnici jedné neznámé, která je autonomní, tak je to rovnice, která je tady označena jedničkou. To je pochopitelně rovnice se separovanými proměnnými a dokázali bychom ji vyřešit separací proměnných, tak jak jsme si to ukazovali v jedné z těch předchozích přednášek, ale my se budeme tady opírat o něco jiného. My se nebudeme snažit tu rovnici integrovat, ale budeme se snažit zjistit, jak se chovají řešení v dlouhodobém horizontu. To znamená, jednak třeba, které řešení tam jsou konstantní. To je jednoduchý, stačí si vzít tu pravou stranu a položit tu pravou stranu rovnu nule. To budeme mít takzvaný konstantní řešení. Potom by nás zajímalo, co dělají teda ty řešení ostatní. Oni teoreticky můžou dělat ledasco, ale když ta pravá strana je dostatečně hezká, když je hezká tak, že každá počáteční úloha má právě jedno řešení, tak potom už třeba dochází k tomu, že se integrální křivky, čili graf řešení té diferenciální rovnice, že se integrální křivky, které přísluší dvou různým řešením, nemůžou protínat a potom, když máme třeba dvě konstantní řešení, tady bude čas a tady bude hodnota toho y,
tak ty ostatní řešení musí být nějak sevřený mezi těma konstantníma řešeníma. Jo? Tohle to opravdu teda vídáme a je jednoduchý zanalyzovat, jaká bude situace, protože si stačí uvědomit, že ta funkce f mě vlastně udává znamínko derivace a znamínko derivace mě vlastně definuje růst nebo klesání. Jo, takže dejme tomu, že bychom třeba měli, že vezmeme nějaký konkrétní příklad, že bychom měli takovouhle úlohu ze sociologie. Sociologové tomu říkají soupeření jestřábí a holubiční povahy. Ale podobně se dá třeba modelovat i soupeření genů, čili šíření genů v populaci. Budeme mít v populaci nějakých třeba lidí dva vzorce chování, vzorec typu jestřáb a vzorec typu holubice. Nebo aby jsme tam teda neuvažovali i nějaký to lidský přemýšlení, tak můžeme vzít nějaký jednodušší organismy. Jo? Třeba klidně i rostliny. To chování typu jestřáb znamená, že ten jedinec, který se chová podle tohoto vzoru, tak ten bojuje o zdroje, který využívá potom k dalšímu růstu nebo k dalšímu rozmnožování, k přežití, a ustoupí při boji o zdroj a jedině v případě, že prohraje. Chování typu holubice je zase taková, no, jak už to říká ten název, holubičí povaha, že do konfliktu nejde a pokud se setká u nějakého zdroje s jestřábem, který je připravený bojovat, tak odejde. Pokud se tam setká s holubicí, tak jedna holubice prostě ten zdroj skonzumuje, druhá odejde, průměrně skonzumují každá polovinu. Pokud se u toho zdroje setkají dva jestřáby, tak se o ten zdroj poperou, jeden z nich vyhraje, ten zdroj skonzumuje. A tady vlastně je takový nějaký plýtvání energie na ten vzájemný boj. Určitě by bylo asi šikovný, kdyby to evoluce zařídila tak, aby tam k tomu plýtvání nedocházelo, ale tak se podívejme, jak to bude. Z těch předpokladů, který jsem tady řekl, tady jsou potom ještě podrobněji sepsaný, tak z těch se dá, není to tak úplně jednoduchý, ale není to ani složitý, třeba zkuste se kouknout, pokud vás to hlouběji zajímá, tady do této knihy, anebo si zkuste vygooglit replikátorovou rovnici. Dá se odvodit, že kolik četnost výskytu jestřábů v populaci, čili kolik procent populace má ten agresivní způsob chování, takže se řídí tady touto diferenciální rovnicí. Derivace x podle času, x je ta četnost, je součinem četnosti výskytu jestřábů, četnosti výskytu holubic a potom členu, který souvisí s tím, jaká je vlastně výhra, jaký je užitek z toho zdroje a jaký jsou náklady na boj. Jo, to V je užitek ze zdroje, to D jsou náklady na boj. A jsou možný vlastně relativně dva různé průběhy tady té funkce, která je definovaná tou pravou stranou na intervalu od 0 do 1. Podle toho, jestli ten kořen tady této závorky padne do intervalu od 0 do 1 anebo mimo tento interval, čili podle toho, jaký je vzájemný podíl té výhry a nákladu na boj, tak máme buď to tu zelenou křivku nebo tu modrou křivku. Tak představme si nejdřív, že bychom měli tu modrou křivku. Já ji tady překreslím. A to vlastně znamená, že ta funkce, která je na pravé straně té diferenciální rovnice, je pořád kladná. To znamená, že i ta derivace je pořád kladná a to znamená, že ta funkce, tady k vodorovně mám x, svisle mám x krát 1 minus x krát v půl minus d půl krát x. Tak to znamená, že to x roste. To znamená, že vlastně ta četnost výskytu jestřábů roste pořád dál až k 1. To znamená, že v té populaci budou samý jestřáby. Tohle nastává v případě, že nám tady tento člen uteče až za 1
Jo? To je v případě, kdy ta výhra je větší než náklady na boj. Toto vidíme třeba u stromů. Jo? U stromů ta výhra je to, že dosáhnou na sluneční svit, náklady na boj jsou, že si musí vybudovat vyšší kmen. Ty náklady na boj jsou relativně malý ve srovnání s tím užitkem. Obzvlášť teda, čím jsme třeba blíž k rovníku, tak proto taky stromy v lese jsou vysoký. I když by pro ně bylo třeba výhodnější, kdyby se všichni domluvili a zůstali třeba ve výšce cca třeba do 5 metrů. Jo? Nefunguje to tak. Jo? Ta evoluce to řídí jiným způsobem. Není to na úrovni toho, že by se domluvila vlastně jak kdyby celá skupinka. Oni se pochopitelně teda nemůžou domluvit nějakou komunikací, ale tohle to prostě všechno zařídí ta evoluce. Takhle to nefunguje, protože přežívá ten nejsilnější jedinec, jo, ne skupinka, tak se vlastně všichni jedinci snaží být co nejvyšší a proto teda máme ty lesy takový, jaký jsou. Oproti tomu, když by třeba ta výhra byla menší než náklady na boj, tak se zase až tak bojovat nevyplatí. Že jo? To bychom byli u té zelené křivky. Já už jsem zase překreslím. Tady ta pravá strana je pod osou X, pod vodorovnou osou, to znamená, že je záporná, to znamená, že tady to x čárkou, ta derivace xu je záporná, to znamená, že to x klesá a četnost toho výskytu těch jestřábů klesá. Jo? A tady naopak je ta funkce zase nad osou x, to znamená kladná, čili tady ta derivace je kladná a četnost toho výskytu jestřábů roste a ustálí se to na té rovnovážné poloze, která odpovídá nulovému bodu tady této závorky, čili to bude v/d, jestli se na to dobře dívám. To zase znamená, že tam nějací jestřáby vždycky budou, ale nebude jich tak moc. Myslím si, že zase, když se na to člověk koukne tak nějak lidsky, tak je to pochopitelný. Představme si, že bychom měli třeba populaci, která je složená jenom z holubic, takovou tu, dejme tomu, energeticky úspornou, jo? Populaci, která neplýtvá na nějaký vnitřní boje. Tak tam, jakmile přijde jeden nějaký rafan, který je ochotný se o všechny zdroje servat s těmi ostatními, tak ten vlastně má užitek ze všech zdrojů, ke kterým přijde, protože ty holubice radši jdou pryč, než by se pouštěli do boje. Jo? To znamená, že vlastně to chování podle jestřába tak je výhodné a dává tomu nositeli toho vzorce chování evoluční výhodu. Jo? Zvyšuje to vlastně jeho sílu při rozmnožování nebo při přežívání. Jo, takže tady to vlastně vede k závěru, že ta populace se ustálí na hodnotě, která odpovídá, ještě možná jinak, četnost výskytu jestřábů se ustálí na hodnotě, která odpovídá podílu užitku ze zkonzumování zdroje a nákladů na boj o tento zdroj. No, ale jestřáby teda v té populaci budou vždycky. Podobným způsobem se dá třeba modelovat šíření genů. Teď by mě zajímalo možná ještě, co se stane, když se z toho bodu, k kterému vlastně všechno směřuje, když se z něho o kousíček vychýlíme. Protože při studiu reálných dějů, jevů, vždycky dochází k nějakým efektům, kterým říkáme perturbace. To jsou nějaké změny, ať už drobnější nebo nějaký větší, které jsou způsobeny jevy, které my nedokážeme v tom našem modelu nějak podchytit.
Dejme tomu, že by třeba mohla část populace nějakým způsobem vyhynout díky tomu, že třeba nějakou dobu má nepříznivější podmínky pro život. Tak když se podíváme třeba na populaci, která by po uplynutí dostatečně dlouhé doby se ustálila na té rovnovážné poloze a došlo by tam k nějaké výchylce, třeba směrem nahoru, jo? Že by se tam najednou z nějakého důvodu zvýšila četnost těch jestřábů. Jo? Dejme tomu třeba, že 1 sezónu nebo 10 sezón by ty holubice měly horší životní podmínky a rychleji by umíraly. Jo? Tak dejme tomu, že se stane, že z tohoto stavu ta populace přeskočí tady do tohoto stavu. Tak tady je šipečka, která to vrací zpátky. Jo? A když by najednou díky nějakému výkyvu ta populace jestřábů zakolísala a snížila se, tak zase tady je šipečka, která to vrací zpátky. Jo? Tento stacionární bod je takový, že vlastně drobné perturbace časem vymizí, že se ten systém snaží v tom bodě stabilizovat. Jo? Proto se tomu stacionárnímu bodu říká, že je stabilní. Naopak, když bychom tady ještě dejme tomu pokračovali, ono to sice v kontextu toho modelu soupeření jestřábů a holubic nemá smysl, ale když bychom to brali čistě teda jenom jako diferenciální rovnici, derivace x podle t se rovná tady tomu, tak potom už má smysl i tady pokračovat třeba za tu jedničku a tady by ta řešení byly rostoucí a tady by zase byl nějaký stacionární bod a jakmile se pomalinko posunu, tak už mě potom to řešení utíká do nekonečna. Jakmile se o malinko posunu směrem dolů, tak už mě to řešení padá k tomu stabilnímu stacionárnímu bodu. Tomuto bodu se říká nestabilní. Rozlišíme tu stabilitu a nestabilitu velice jednoduše. Jde o to, jestli se ta funkce mění z kladné na zápornou, anebo z záporné na kladnou, jo? Čili jestli klesá, nebo jestli roste. A ten pokles nebo růst, ten jednoduše poznáme z derivace té pravé strany. Jo? Takže takhle je to velice, velice jednoduchý a dost často nám stačí třeba jenom obrázek k tomu, aby jsme dokázali rozlišit, jak je to s chováním toho systému, co se týká existence stacionárních bodů a jejich stability. Jako další ukázku můžeme se mrknout na rovnici, kterou už známe z dřívejška, logistickou diferenciální rovnici, do které započítáme lov. Dejme tomu třeba lov, který je konstantní. Grafem tady tohoto členu, který vlastně je z té logistické diferenciální rovnice, tak grafem je parabola, která je otočená vrcholem nahoru a průsečíky s vodorovnou osou, čili s osou y v tomto případě, protože to je naformulováno tak, že velikost té populace je y a derivace y je r krát y krát 1 minus yk minus h, čili když si tady tohle označíme, že bude fy, tak vodorovně vynášíme y, svisle fy a když to h se bude rovnat 0, tak máme parabolu, která prochází tady nulou a tady káčkem. Populace doroste do té nosné kapacity prostředí K, protože je to tady kladné. Když bude nad tou nosnou kapacitou prostředí, tak to je dlouhodobě neudržitelný stav a ta populace bude klesat, tady máme záporné hodnoty. A k tomu Kčku směřují šipky, to znamená, že se ten systém snaží stabilizovat, tady v tomto bodě ten stav je stabilní. Tady máme stacionární bod, který odpovídá zase nestabilnímu stavu, jakmile tam ta populace jednou dosáhne nenulové hodnoty, začne se rozmnožovat, tak se potom už rozmnožuje až k té nosné kapacitě prostředí. A co když teď to H zvětšujeme? Z nuly to zvětšujeme 0,1, 0,2, 0,24. Tak to znamená, že ta parabola se vlastně posouvá dolů a dejme tomu třeba, když budeme mít tady tu červenou parabolu při intenzitě lovu žádná celá 1, tak tady jsou stacionární body už ne 0 a ta nosná kapacita prostředí, ale 0 a potom něco pod tou nosnou kapacitou prostředí. Jo, tady je ta nosná kapacita a tady jsme kousíček pod tím. A zase tento stacionární bod je nestabilní, tento je stabilní. Když si to tady nakreslím,
mohlo by to dopadnout třeba takhle, tak pokud budeme tady pod tímto bodem, tak tady už je ta populace záporná, to znamená, tam je ta funkce záporná, to znamená, že ta populace klesá, ona vymře. Jo, tohle je prostě dlouhodobě neudržitelná strategie lovu, protože malou populaci lovíme intenzivně. Když ta populace bude dostatečně velká, tak stejná intenzita lovu může být v pořádku. Když ta populace bude dostatečně velká, tak aby ty jejich reprodukční schopnosti dokázaly nahradit ten lov. Když bude někde tady, tak všechno směřuje tady k tomu stabilnímu stacionárnímu bodu. No, stabilní je, protože nalevo od něho ta funkce roste, napravo ta funkce klesá. Tady máme kladnou derivaci, jo, čili nalevo ta funkce roste, tady máme zápornou derivaci, to znamená, že ta funkce klesá. Jo, a to ještě není úplně tak matoucí, tak já tady připíšu, že tady vlastně na té svislé ose vynášíme znamínko derivace, nebo vynášíme derivaci té funkce y a proto teda to pod osou nebo nad osou mě vlastně vyjadřuje, jestli ta funkce y roste nebo klesá. Jo, a růst toho y, když ta osa y míří takhle, tak je doprava, pokles je doleva. Může se stát, že jsme víc a víc hladní s tím lovem a že lovíme s větší a s větší intenzitou. Jo? Potom se ta parabola vlastně posouvá níž a níž, až už když je to třeba takhle, tak tohle to už je zase stav, který je ekologicky, dejme tomu, přijatelný, že tam máme stabilní stacionární bod, to znamená, že to je dlouhodobě udržitelný stav, ale je to celkem nebezpečný, protože když tam dojde k nějakému zakolísání, který mě přeskočí ten druhý stacionární bod, tak potom ta populace okamžitě vymře. Nebo okamžitě. Po uplynutí nějaké doby vymře. Pochopitelně, že to teda nebude hned, ale v závislosti na tom, jak konkrétně ten systém vypadá, tak budeme mít třeba nějakou dobu na to, aby jsme zareagovali. Jo? Ale když nezareagujeme, tak ta populace vymře. Tak může se stát, že se dokonce posuneme s tou parabolou tak nízko, že ty dva stacionární body splynou do jednoho, to bude v případě, že ta parabola se bude vlastně dotýkat té vodorovné přímky, a nebo že dokonce ty stacionární body zaniknou, když se posuneme ještě pod tu přímku. Jo? To znamená, že ta populace vlastně nemá žádný stabilní stacionární bod a v každém případě teda vymře. A když jsme třeba tady v tomto stavu, tak potom už nám stačí jenom malinká změna, aby jsme se přehoupli do tohoto stavu, kdy se ze dvou stacionárních bodů stane jeden a zase jenom malinká změna k tomu, aby i ten jeden stacionární bod zanikl. Tohle to jsou věci, které jsou zase z praktického hlediska strašně důležité, protože většinou jsme zvyklí, že malá změna okolních podmínek se málo projeví na tom, co my sledujeme. Jo, je tam nějaká spojitá závislost na počátečních podmínkách a parametrech a dokonce se dá odvodit teda i matematicky, že za určitých podmínek se diferenciální rovnice tady tímto způsobem chovají. Jo? Ale tohle to nefunguje v případě, že jsme u nějakých nebezpečných hodnot typu třeba, že se nám ta parabola, která definuje tu pravou stranu diferenciální rovnice, že se nám ta parabola, nebo tady, jak to mám teda opravdu napravo, že se nám ta parabola, která definuje pravou stranu té diferenciální rovnice, dostane vrcholem na tu osu x. Jo, to je pro hodně nebezpečnou hodnotu parametru h a té hodnotě se říká bifurkační hodnota. Když jsme blízko k té bifurkaci, tak to znamená, že i drobná změna vlastně v tom systému dokáže
jak bych to řekl, napáchat velké škody, co se týká zachování struktury toho systému, že tam třeba můžou zaniknout nebo nově vzniknout nějaký další stacionární body nebo se změní jejich stabilita. Jo, proto teda kromě toho, že bychom rozlišovali stabilitu řešení, jestli se malé perturbace časem stáhnou k nule, anebo jestli se zvětšují, tak taky rozeznáváme strukturální stabilitu té diferenciální rovnice jako celku a tam mě právě říká, jestli malý změny parametrů, jako třeba tady toho háčka, se projeví málo, takže se třeba jenom stacionární body lehce posunou, anebo jestli se projeví hodně, takže třeba ty stacionární body zaniknou. Jo, ať to máme teda v souvislosti s tím příkladem toho lovu. Dost často máme diferenciální rovnici, která je autonomní takovou, že na té pravé straně je rozdíl dvou funkcí, že tam máme prostě dva faktory a jeden se nám snaží tu hodnotu navyšovat, druhý snižovat. To konec konců máme třeba tady i u té diferenciální rovnice logistické slovem. Jo, tady ta první část, to bych si mohl označit třeba, ať to mám v souladu tady s tímto Gčko, čili to bude parabola a ta druhá část to bude háčko, jo? Čili tohle je funkce G a tohle je funkce H, ta je tady konstantní, jo? Tady máme Y. A tam, kde jsou průsečíky, tak tam vlastně tady ten rozdíl G minus H je roven 0, to znamená, tam ta diferenciální rovnice má stacionární body, konstantní řešení. Jo? Tady mezi těma stacionárníma bodama, tam je výš ta funkce G, čili v tom rozdílu mám větší minus menší, tak tam ten rozdíl je záporný, ten rozdíl je roven derivaci té funkce, pardon, jsem to řekl asi špatně, ten rozdíl větší minus menší, ten rozdíl je kladný, ten rozdíl je roven derivaci té funkce, to znamená, že derivace té funkce je kladná, to znamená, že ta funkce y roste v čase. A mám tady šipečku y roste. A tam, kde to g je menší než to h, tak tam ta funkce klesá. Jeden třeba takový podobný případ, tepelná bilance Země, když bychom dohledali ve fyzikálních poučkách, ve fyzikálních rovnicích, ve fyzikálních zákonech to, jak tělesa vyzařují teplo a jak tělesa přijímají teplo, tak by se dál sestavit, koho to víc zajímá, tak si může rozkliknout tady tento odkaz, tak by se dál sestavit takový jednoduchoučký model, který nám ukazuje, jak se ohřívá Země. Rychlost, jakou roste Země, tak ta je vlastně daná bilancí mezi výkonem, který dopadne a výkonem, který se vyzáří. Ten výkon, který se vyzáří, tak ten souvisí se čtvrtou mocninou teploty, či takováhle nějaká křivka, Stefan Boltzmannův vyzařovací zákon černého tělesa, to je ve fyzice, a my tady použijeme jenom nějaký opravy na to, že Země nezáří jako černé těleso, ale říká se tomu ve fyzice šedý těleso, a třeba i na to, že máme takový nebo onaký vliv skleníkového efektu, že ne všechna energie, která se vyzařuje, tak se vyzáří do kosmu, ale nějaká se vlastně díky tomu skleníkovému efektu odrazí zpět. A dopadající výkon od Slunce je konstantní, ale zase ne všechno z toho, co dopadne ze Slunce, se pohltí. Souvisí to třeba s tím, kolik procent vody na Zemi je ve formě ledu a kolik procent je tekuté.
Čili tady by ta příslušná křivka mohla vypadat třeba takováhle esovitě prohnutá, jako je ta červená křivka. Tohle to mě říká, jaký výkon, buď na metr čtvereční, nebo kdybychom to vztahli třeba na celou zeměkouli, tak jaký výkon se pohltí při dané teplotě a ta modrá je, jaký výkon se vyzáří při té dané teplotě. Jo? Čili ta červená křivka vlastně tu zemi ohřívá, modrá křivka tu zemi ochlazuje. A vidíme teda, že je prima třeba to, že tady při nízkých teplotách se víc projeví to ohřívání, to znamená, že ta země nemůže schladnout na 0. Tady ta teplota musí být, aby fungoval ten vyzařovací zákon v kelvinech, jo? Čili ta země nemůže schladnout na 0 kelvinů, na minus 273 stupňů. Jo? Bude se to ohřívat. Taky se ta země nemůže přehřát, protože od určité teploty tam se víc vyzařuje, než kolik se přijímá, čili když bychom byli na chviličku třeba s tou teplotou země tady, tak ta teplota země by chládla, protože ten rozdíl tady bychom měli menší funkci minus větší, ten rozdíl by byl záporný a to znamená, že ta teplota klesá. Tady ten stacionární bod odpovídá stabilnímu stavu. Když jsme ve vyšších teplotách, tak je intenzivnější ochlazování, když jsme v nižších teplotách, tak je intenzivnější ohřívání. Je to úplně stejný jako tady, akorát, že si to teda ještě navíc můžeme představit trošku lidsky. To znamená, že tohle je nějaký stabilní stacionární bod a tohle taky, protože ty křivky tam jsou protnuty stejným způsobem. Jo? Napravo je výšta modrá, nalevo je výšta červená. Jo? Či tady jsou vlastně dva stacionární body a tady dva stacionární body, které jsou stabilní, tento a třetí stacionární bod, který je průsečík, tak ten je nestabilní. Když se posuneme o malinko do vyšších teplot, tak tady je intenzivnější to ohřívání, jo, ta červená křivka, to R-in, tak která to vlastně tlačí nahoru. To znamená, že se vlastně ta země posune tady z této teploty na postupně tady k tuto, jo, která odpovídá tady k tomu dalšímu průsečíku. A nebo když ta teplota zakolísá směrem dolů, tak se posune sem. Případně, když je třeba ta země usídlená dlouhodobě tady v tomto stavu, což je asi třeba dneska, v té době, ve které žijeme, tak třeba nějaké zakolísání, které by bylo větší, tak by nás mohlo překlopit do jiného stacionárního bodu, do doby ledové. A za dobu historie zeměkoule, tak se tady tohle stalo už několikrát. Další taková modifikace, která je velice užitečná, ať už třeba k tomu, aby jsme si vysvětlili, jak funguje ta grafická analýza autonomních systémů, anebo taky, aby jsme viděli šíři toho záběru a zajímavost té problematiky, tak je logistická diferenciální rovnice, kterou modifikujeme tak, že tam přidáme vliv predátorů, kteří se živí tady tou populací a použiju model, který byl sestavený jako model vývoje a jako model vývoje populace obaleče, tedy tento brouček v kanadských lesích, kde docházelo k tomu, že periodicky se tam přemnožoval škůdce, který dokázal totálně zničit obrovský kusy lesa. Měli na to Kanaďané nějaký matematický model, který dokázal sledovat chování, který dokázal předpovídat, co se bude dít, který dokázal nějakým způsobem simulovat dynamiku toho vývoje. Ten model obsahoval něco přes 35 000 rovnic, 35 000 proměnných, které se sledovaly. Jo, bylo to někdy v 70. letech, tak to bylo vlastně v letech, kdy počítače neexistovaly v tom dnešním slova smyslu, že by to každý měl na stole, ale výpočetní čas byl velice drahý. Dalo se s tím pracovat, ale bylo teda
dobrý zkusit vymyslet něco lepšího. Jo? A to něco lepšího, tak to se objevilo tady v tomto článku a bylo to, že systém těch 35 000 diferenciálních rovnic se nahradil 35 000 nějakých rovnic. Asi byly lineární, jinak by se to tady v této době nedalo spočítat. Tak ten systém se nahradil jednou jedinou rovnicí, která byla právě založena na derivacích, která byla založena na teorii autonomních diferenciálních rovnic, nezávislých na čase, a dokázala úplně stejně vysvětlit dynamiku vývoje a taky dokázala odhalit příčiny, proč se to děje. A to odhalení těch příčin, to je velice, velice jednoduchý. Lehce zmodifikujeme intenzitu toho lovu. Teď to bude teda vlastně intenzita predace. Y bude velikost populace toho škůdce. Tohle to budou parametry, s jakými se ta populace škůdce vyvíjí. Nosná kapacita prostředí a tohle je rychlost, jak rychle se vyvíjí, a to H, to bude jak predátoři, což jsou naprosto většině případů ptáci, jak konzumují tu populaci. Tady se hodí zase mít nějakou takovouhle prohnutou křivku, podobnou, jakou jsme viděli třeba u té tepelné bilance Země, protože když ta populace Y je malá, tak predátoři hledají jinou potravu a skonzumují málo. Jo, čili by se měli začínat tady v nule a pozvolna. Když ta populace je zase velká, tak predátoři skonzumují jenom to, co jsou schopní. Jo? Nejsou nenažraní v úvozovkách, když to tak řeknu. Mají prostě omezenou žravost. Říká se tomu saturace predátorů, ať jsme teda odbornější. Jo? Ta křivka, která charakterizuje to působení predátorů, tak má vodorovnou asymptotu, která odpovídá tomu, že ti predátoři jsou saturovaní. A když bychom teda vzali nějakou jednoduchou křivku, která tady tohle splňuje, tak by to mohla být třeba křivka, která vypadá takhle. A pro nějaký konkrétní nastavení parametrů by třeba mohla ta pravá strana dopadnout tak, jak je namalovaný tady. Jo, to znamená, že máme dva stacionární body, kde ta pravá strana jde směrem nahoru, to znamená, že ty body jsou nestabilní a tady je stabilní, tady je další stabilní. Tento stabilní bod je relativně malý, to odpovídá tomu, že ten obaleč v těch lesích je, ale v rozumné míře, že tam nepůsobí škody. Toto odpovídá tomu, že ten obaleč je přemnožený, to znamená, že on vlastně zničí ten les. Jo? A oni ukázali, autoři toho modelu, že postupně, jak ten les roste, tak tady vlastně to, co nám odděluje ten nízkou hladinu výskytu toho škůdce, a to je bod, za kterým vlastně už ztratíme stabilitu a ten škůdce se přemnoží, tak tohle se postupně dostává blíž a blíž k sobě, až to v určitým okamžiku, když už to potom bude vypadat takhle, tak potom tady ten stacionární bod zanikne a ta populace se komplet přemnoží. Aby se to ukázalo líp graficky, tak je ještě lepší uvažovat samostatně tento člen a tento člen, tak jak jsme si to ukazovali třeba u rovnice tady tohoto typu. A ještě tam uděláme jeden trik, že tam vytkneme y. Protože to nemá žádný vliv na znamínko tady tohoto. Celé té pravé strany, to y je velikost populace, to bude pořád kladný. A tady mám teď přímku, dokážu jednoduše hýbat s parametry té přímky, a tady mám funkci, která vznikne tak, že
tady z toho y na druhou vytnu ještě y, bude tam teda h lomeno y na druhou plus a na druhou. Když hodně zvolím jednotky, tak se dá dosáhnout toho, že to h i to a bude rovno obojí jedné. Či tam budeme mít něco takového. Když si nakreslíme tady tuto funkci, tak dostaneme to, co je tady červený, a když si nakreslíme tu přímku, tak to může třeba dopadnout takhle, to by odpovídalo zhruba tomu, co je tady na tom obrázku. Ale potom, když se třeba jenom o malinko zvětší jeden z těch parametrů, aby se ta křivka posunula třeba tady, aby se ta přímka posunula tady tímto bodem o něco výš, tak nám najednou tady tyhle dva průsečíky zmizí a ta populace se překlopí tady do tohoto stavu, který odpovídá teda velkému přemnožení. A ta přímka se vlastně přirozeně posunuje, protože tím, jak roste ten les, tak se mění nosná kapacita prostředí pro toho škůdce, a to znamená, že nevyhnutelně časem dojde vždycky k tomu, že ten škůdce má lepší a lepší podmínky pro život. V jeden okamžik už jsou tak dobrý, že ti predátoři už toho škůdce neudrží na uzdě a ten škůdce se potom relativně rychle dokáže přemnožit a zničit komplet ten les. Takže tohle to bylo k takovým těm jednodušším příkladům, když máme soustavu vlastně jedné rovnice o jedné neznámé. Co teď, když těch rovnic bude víc? Tady mám příklad, který jsem převzal z kurzu na MIT, asi nejlepší technika na světě, a můžete se kouknout, když tak, jak třeba učí diferenciální rovnice profici. Je to taková úloha, která je jednoduše představitelná, ale je neuvěřitelně hluboká, protože nám vlastně dává náhled na to, jak se předávání třeba tepla zprostředkovává skrz nějaký vrstvy. Tady je to na jednoduchém příkladě, když se vaří vajíčko, ale úplně stejně to třeba funguje, když máte vrstvy tepelné izolace třeba na raketoplánu. Jo? A už jsme zase o spoustu let vývoje dál a u větší vědy a techniky. Vezmeme to jednodušší, vezmeme to vajíčko. Jo? Takže teplota vroucí vody bude T0, tady budu mít bílek o teplotě T1 a vevnitř žloutek o teplotě T2. Hodím vajíčko do vroucí vody a teplota toho bílku se zvětšuje, teplota toho žloutku postupně taky. Teplota toho bílku se zvětšuje podle Newtonova zákona tepelné výměny, že rychlost, jakou roste teplota toho bílku, je úměrná rozdílu teplot. Teplota té vodní lázně minus teplota toho bílku. Čili tohle je vlastně ta energie, která se za jednotku, nebo tohle je to, jak se projeví ta energie, která je za jednotku času dodaná tomu bílku, jak se projeví na změně jeho teploty. Jo, ale taky ten bílek dodává energii do toho žloutku, zase rychlostí, která je úměrná rozdílu teplot, čili nějakou energii ten bílek ztrácí a ten stejný člen, jenom se znamínkem plus, tak ten je tady u toho žloutku. Jo, a máme okamžitě soustavu vlastně dvou diferenciálních rovnic, je to jenom drobné rozšíření toho základního modelu tepelné výměny. Když roznásobíme ty závorky, tak to dopadne tímhle způsobem, když se potom seskupí ty členy u toho T1, T2 dohromady, a když si vzpomeneme na maticové násobení, to jsme vlastně už si připomínali třeba v souvislosti s tokem a s gradientem a s konstitutivními zákony, tak se tady toto dá zapsat maticově. Jo, tady ty koeficienty, které tady figurují, jsou v té matici, T1, T2 to bude vektor těch teplot, to T0, K1 to bude jenom nějaká konstanta, která se tam přičítá, a tady na té levé straně budou derivace těch teplot. Když
stejně jako v pasážích věnovaných křivkovému integrálu budeme vektorovou funkcí derivovat člen po členu, tak vlastně tohle je derivace tady té vektorové funkce. Když si ještě navíc šikovně zvolíme teplotu nebo stupnici, v které měříme teplotu, nebudeme používat ani stupně Celsia, ani stupně Fahrenheita, ani Kelviny, budeme používat nějakou teplotu, třeba která vznikne ze stupnice Celsia tak, že ji posuneme tak, aby teplota vroucí vody byla 0, tak to T0 je nulový a tady tento člen úplně vypadne. Tohle je vlastně taky velice zajímavý trik. My vlastně každý stacionární bod dokážeme nějakým vhodným posunutím dostat do počátku soustavy souřadnic. Tak, podobně jako jsme měli u té v tom případě jedné rovnice o jedné neznámé, když jsme vlastně nekreslili graf, jak to bude záviset to řešení na čase, ale jenom kterým směrem se ten systém bude vyvíjet, tak nějakým podobným způsobem se dají rozanalyzovat i tady ty systémy vyšší dimenze a uvidíme, že to není vůbec složitý, že to je relativně přirozený. A uvidíme taky, že stačí si všímat několika málo řešení, které dokážeme snadno najít. Tady toho efektu dostaneme díky linearitě, protože když si tady tento případ zobecníme na soustavu, kde x je nějaká neznámá vektorová funkce, x čárkou její derivace a máme teď soustavu rovnic x čárkou rovná se a krát x, tak když si to a krát x převedeme na druhou stranu a tady toto by pro nás byl operátor, který vektorové funkci přiřadí jinou vektorovou funkci, tak ten operátor je lineární, to se dá velice jednoduše ukázat. Souvisí to s tím, že třeba pro maticový součin funguje roznásobování závorky. Distributivní zákon. Čili platí obě ty části, které nám dohromady dají linearitu, jak jsme si ukazovali minule na přednášce. A to znamená, že pokud budeme mít štěstí, tak se dá řešení skládat z nějakých jednodušších kousků informací. Jo? A to štěstí my v naprosté většině případů máme, protože když bychom se třeba inspirovali diferenciální rovnici y s čárkou rovná se a krát y, kde to y je skalární funkce a to a je reálné číslo. Řešením je tady k e na a krát t, když to y s čárkou je derivace podle času. Tak dejme tomu, že bychom třeba hledali pro teď autonomní systém x čárkou rovná se a krát x. To x je teda z r na n do r na n a to a je matice, která má n řádků a n sloupců, že bychom hledali nějakou obdobu tady tohoto. Jo? Čili hledali bychom třeba řešení zase ve tvoru exponenciální funkce. Já tam přidám nebo vyměním název toho parametru, tradičně se používá lambda. A ukazuje se, že teda nějaká šance na nalezení řešení tady v tomto tvaru je, když tam ještě přidáme nějaký konstantní vektor u. Jo, to souvisí třeba s tím, že kromě toho, že řešení té původní skalární rovnice bylo e na a krát t, tak taky libovolný násobek toho. A když bychom my teda vzali taky nějaký násobky, tohle by byla naše funkce x, tak jak bude vypadat její derivace? Tak tohle je konstanta, derivace exponenciální funkce je ta stejná funkce a jenom je to vynásobený lambdou. Jo? Takhle vypadá derivace. A krát x, to bude potom
u krát e na lambda t. Když to e na lambda t se, čili po dosazení do té diferenciální rovnice máme tady tento vztah. To e na lambda t, to se tam opakuje, čili tím můžeme tu rovnici vydělit a máme, že a krát u se rovná lambda krát u pro nějakou vhodnou hodnotu lambda a vhodný vektor u. A tohle je zase úloha, která je dobře známá z lineární algebry. Je to úloha na hledání vlastních čísel a vlastních vektorů, protože když pro nějakou matici a nenulový vektor u platí tady tato rovnost, tak tomu lambda se říká vlastní číslo a tomu u se říká vlastní vektor. Čili nám, když se povede najít vlastní číslo a vlastní vektor té matice a, tak to znamená, že výraz e na lambda t krát u, kde to lambda je to vlastní číslo a u je ten vlastní vektor, tak bude řešením toho autonomního systému. Tak když se nám to povede, tohle je vlastně úloha, která je dobře známa, jak už jsem říkal, v lineární algebře. Jo? Stačí nám vlastně tady to lambda u převést na opačnou stranu, potom to u vytknout, jo, tady bude závorka teda. Tady bych měl matici minus číslo, to pochopitelně nemá smysl, ale já si tam, abych teda to vytknutí měl v pořádku, tak já si tam ještě můžu vpašovat jednotkovou matici a potom už to tady bude v pořádku, jo? Čili tady je matice, která je rovna matici A, ale v hlavní diagonále odečtu lambda, protože jednotková matice je vlastně matice, která má v hlavní diagonále jedničky, všude jinde nuly. Když to vynásobíme lambdou, tak v hlavní diagonále budou lambdy a všude jinde nuly. A mě teď zajímá, za jakých podmínek má tady tahle soustava nenulový řešení. A to už není soustava, která by obsahovala derivace, to už je normálně soustava lineárních rovnic, tak tam to kritérium je jednoduchý, stačí, aby determinant se rovnal nule. No, když se determinant rovná nule, tak soustava má nějaký nenulový řešení, to znamená, že když my to řešení potom najdeme, tak budeme vědět, že jedno řešení té zadané diferenciální soustavy diferenciálních rovnic, tak je tady v tomto tvaru. Já jsem tady shrnul, jak to může vypadat, když máme matici 2x2, jak může vypadat teda ta úloha na hledání vlastních čísel. Jo? Tak jak už jsme říkali, tak je potřeba, aby determinant, který vznikne tak, že se v hlavní diagonále odečtou lambdy, aby byl roven nule, čili když to udělám, v hlavní diagonále odečtu lambdy, abych měl teda matici a minus lambda krát i, tak máme tady toto. Když ten determinant spočítám podle křížového pravidla, součin v hlavní diagonále minus součin v té vedlejší diagonále, tak máme tady toto. Když se roznásobí ty závorky, tak jde vidět, že vychází polynom v neznámé lambda na druhou. Tomu, co se říká charakteristický polynom té matice. Když potom najdeme kořeny, klasicky podle vzorečku pro hledání kořenu kvadratické rovnice přes diskriminant, tak ten diskriminant tady je toto na druhou minus 4x ten absolutní člen a pro některé nastavení parametrů pod tou odmocninou může vycházet ten diskriminant záporný. To znamená, že vlastně v oboru reálných čísel tam není řešení, jak se to teda, jak se potom postupuje. Tady je potřeba sáhnout do oblasti matematiky, která se říká komplexní čísla, které nám umožňují pracovat i s odmocněnou ze záporných hodnot. A to tak, že vlastně třeba, když by tam vycházelo konkrétně odmocněná z minus 4, tak si to rozdělíme jako odmocněná ze 4 krát odmocněná z minus 1, klasicky podle pravidla, že odmocněna součinu je součin odmocnin.
a rozdělíme to teda na takový to, co je rozumný v uvozovkách, 1/2, plus nebo minus, a to, co je takový podivný, co obsahuje tu odmocninu z -1, jo, čili odmocněná ze 4x odmocněná z 1, odmocněná z -1/2. A ta odmocněná z -1, ta se tady označuje ičkem, říká se tomu komplexní jednotka, a tady už klasicky můžu vzít odmocněná ze 4 je 2, 2 děleno 2 je 1 a vyjde něco, čemu se říká komplexní číslo. Ta 1/2 to je reálná část a to, co je tady u toho ička, nám se to tam zkrátilo na 1, ale mohlo by tam vyjít něco jiného, tak tomu se říká imaginární část. A ta hodnota lambda se potom objeví v exponentu exponenciální funkce, čili s čím to tam může, jakým způsobem zamávat. Tak předně, když se v exponentu exponenciální funkce objeví nějaký to komplexní číslo s tím ičkem, tak to znamená, tak se dá přepsat pomocí vzorečku, kterému se říká Eulerova identita, na součet kosinu a sinu. Prostě na funkce, který, když tady bude ještě třeba krát t a budeme to sledovat jako funkci proměnné t, tak to jsou funkce, které oscilují. Jo? Kosinus, když se úhel zvětšuje, tak pořád osciluje, stejně tak sinus. Jo? Čili to dostaneme nějaké funkce, které jsou oscilatorické, které oscilují a buď to od -1 do 1, když to bude přesně kosinus nebo sinus, anebo když by to bylo něčím vynásobený, tak prostě mezi nějakou tou funkcí, která omezuje horní a dolní amplitudu. No a když budeme mít třeba jenom reální čísla, když to a bude reální číslo, tak když máme n a krát t a bereme to jako funkci proměnné t, tak podle toho, jestli to a je kladný nebo záporný, máme dva případy chování v nekonečnu. Když to a bude kladný, tak ta funkce roste neohraničeně, když to a bude záporný, tak ta funkce klesá k vodorovné ose. Když by to tady bylo ještě pronásobený, měli bychom třeba i krát t tady a tady by bylo a krát t a měli bychom to pronásobený, to znamená, že bychom měli e na a krát t plus i krát t, když se násobí dvě exponenciální funkce, tak se ty exponenty sčítají, protože mám vlastně mocniny o stejném základu, tak ten výsledek by byla nějaká oscilatorická funkce, která by kmitala buď to mezi tímhle a takhle ze spodu by byla symetricky další funkce, to znamená, že ty kmity by byly s menší amplitudou, anebo by to kmitalo pořád s větší a s větší amplitudou a šla by ta amplituda do nekonečna. No, či takovéhle situace můžou nastat, když máme 2x2, když máme obecně n krát n systém, tak je to o trošičku složitější, ale ta hlavní myšlenka je stejná a hlavní poznatky taky. Jo. Vyjde nějaká charakteristická rovnice, nějaký polynom, a z toho nám vyjdou nějaké vlastní hodnoty. Ty můžou být reální nebo komplexní. Když je tam reálná kladná vlastní hodnota, tak tam existuje řešení, které se v okolí toho stacionárního bodu chová tady tímhle způsobem, že od něho uteče pryč. Když záporná, tak to řešení se z toho příslušného směru, který je daný tím vlastním vektorem, k tomu řešení přibližuje. Když tam je komplexní číslo, tak tam dochází k oscilacím a zase, jestli to jsou oscilace, které se stále rozevírají, nebo oscilace, které postupně vymizí, tak o tom rozhoduje znamínko té reálné části. Jo, čili máme tady ty další dvě odrážky, které nám to doplní celkem na repertoár 4 možných chování toho řešení v okolí stacionárního bodu a jak se to vlastně pozná z toho vlastního čísla. Třeba u toho modelu ohřívání vajíčka
To zase až tak zajímavý není, protože tam je víceméně jasný, že ten žloutek i ten bílek se ohřeje na teplotu té vroucí vody, ale zajímalo by nás třeba, za jak dlouho teplota toho žloutku dosáhne určité hodnoty, od které ten žloutek začíná houstnout, aby jsme to vajíčko měli teda uvařený tak, jak chceme. Jo, a zase komu ta aplikace připadá pitomá, tak si uvědomme, že vlastně úplně stejně prostupuje teplo vrstvama tepelné ochrany raketoplánu, nebo úplně stejně se dá modelovat třeba prostup chemických látek z trávicího ústrojí, když si vezmete nějaký lék do krve a z té krve potom do orgánu, kde nás zajímá teda, jak se tam ten lék postupně hromadí, aby jsme věděli teda, kdy dosáhne určité koncentrace, od které ten lék začíná fungovat. Jo? Či to je vlastně ten princip toho vařícího se vajíčka. No, matematicky je to vlastně úplně stejný, ale je to teda úžasnější a praktičtější aplikace. Další aplikace je v mechanice, vlastně veškerá mechanika, klasická mechanika, newtonovská mechanika, čili takový nějaký kmitavý pohyby, tak tohle to vlastně všechno vede na úlohy, který je zase možný formulovat pomocí aparátu, který si teď zrovna představujeme. Jo? Vezmeme takový jednoduchý případ. Já si tady přidám stránku. Těleso na pružince. A může to být třeba těleso který je zavěšený na pružině, vychýlený z rovnovážné polohy ve směru osy X, třeba by tady byla svislé, a hmotnost krát zrychlení toho tělesa je úměrný výsledné působící síle, třeba když ta síla by byla když by ta pružina byla dokonale pružná, tak síla bude úměrná deformaci a bude směřovat do rovnovážné polohy. A to zrychlení, to je vlastně derivace rychlosti podle času a rychlost je derivace polohy podle času. Tak když si to tady přehodím, derivace polohy podle času je rychlost a když si to vydělím tou hmotností, tak mám vlastně autonomní systém, který je lineární, který se dá zapsat zase pomocí nějakého toho maticového násobení, jak jsme měli před chviličkou. Jo? Obecněji by ta síla mohla být teda i třeba vyjádřena jiným způsobem a mohla by dokonce i záviset na té rychlosti, když by třeba to prostředí kladlo nějaký odpor, ale když by teda jsme třeba předpokládali, že ta síla působící bude mít dvě komponenty, ta první bude to, co to vrací do té rovnovážné polohy, ta druhá bude ten odpor toho prostředí a zase bychom tam v lineární aproximaci brali přímo úměrnost, tak bychom měli takovýhle model, který se dá maticově zapsat tady tím způsobem. Jo? A najdeme tady k této matici soustavy charakteristickou rovnici, takže se v hlavní diagonále odečte lambda, vypočítá se determinant, čili to je toto krát toto minus toto krát toto, to je tady. Když se to roznásobí, tak máme kvadratickou rovnici a určíme její kořeny. Podle toho, jaký je tady to vztah mezi tím tlumením a tím k lomeno m, tak buď to ty kořeny budou reální, to znamená, že se vlastně to těleso vrátí do rovnovážného stavu, to je když to prostředí hodně tlumí, když tam nedojde k těm oscilacím, a když to prostředí tlumí málo nebo vůbec, tak při tom návratu se vlastně přehoupneme přes tu rovnovážnou polohu a potom se to zase musí vracet zpět a takhle tam dochází k těm oscilacím a tady je teda to příslušné vlastně číslo, který mě vlastně udává, jak rychle tam budou ty funkce sinus, kosinus, které tam popisují ty oscilace, jak rychle budou kmitat a taky jak se to tlumení bude utlumovat. Takže když se tady na to kouknete, tak ta rychlost těch kmitů, ta souvisí s hmotností. To znamená, že když se na takovýhle pružinový houpadlo posadí lehoučký dítě, tak to kmitá jinou rychlostí, než když se na to posadí dospělejší dítě, nebo nedej bože třeba dospělý. No.
fyziku prostě neošálíte. Dá se tomu trošičku pomoct tak, že třeba člověk přenáší váhu a působí tam ještě nějakou vnější silou, ale prostě ty malé děti na tomhle z fyzikálních důvodů budou vždycky kmitat rychleji než ty děti starší. Většinou se tady k toto zapisuje, protože ta první rovnice je vlastně samozřejmá, tak se za tu rychlost dosadí sem do té druhé rovnice, tak většinou se tady toto zapisuje už ve tvaru, kdy tam vlastně figuruje derivace, to znamená druhá derivace, tak jak je to tady, a máme objekt, který se nazývá diferenciální rovnice druhého řádu. Těm se budeme věnovat až úplně na konci semestru, ale dají se teda ty diferenciální rovnice druhého řádu studovat i samostatně v kontextu těch autonomních systémů. Málo kdy máme štěstí, že by ten autonomní systém byl lineární, takže se dá tady vyjádřit za pomoci toho maticového násobení. Takže co když to tak není? No, ta situace pořád není ztracená. My máme mocný nástroj v podobě parciálních derivací, máme lineární aproximaci funkcí. Ta idea lineární aproximace je velice jednoduchá. Jakmile máme stacionární bod, tak v okolí toho stacionárního bodu si aproximujeme ten autonomní systém lineárním systémem, kde už je možný využít maticové násobení, tady bude Jacobiho matice a vlastní čísla té Jacobiho matice, ty budou determinovat chování tady tohoto systému v okolí toho stacionárního bodu, jestli se řešení přibližuje anebo vzdaluje od toho stacionárního bodu a jestli vlastním směrem, čili ve směru vlastního vektoru, anebo jestli v oscilacích. A pokud ten systém je poslušný, ve smyslu strukturálně stabilní, tak tady tento linearizovaný systém má stejné vlastnosti jako tady tento systém. Čili to chování v okolí toho stacionárního bodu se přenese i na ten původní systém. A ta poslušnost, ta je zaručena, když tady tato matice má determinant různý od nuly. Jo, takže na konkrétních nějakých příkladech si to ukážeme ve cvičeních, tady teda jenom třeba v rychlosti. Když máme chemické reakce, tak ty probíhají oběma směry a ve většině případů rychlostmi, které jsou úměrné koncentracím jednotlivých veličin, které reagují. Jo, takže třeba když tady reagují dvě molekuly látky X a jedna molekula látky Y, tak ta rychlost, jakou probíhá tady tato reakce, tak ta bude úměrná Xu a ještě jednou Xu, čili Xu na druhou a Y. No a když máme chemické reakce, které jsou uspořádány takhle, tak se může stát takový zajímavý chování, že tam může v tom systému dojít k oscilacím, kdy se periodicky mění koncentrace látek. Není to tak, že by vlastně látky zareagovaly a ta koncentrace se ustálila na nějaké rovnovážné poloze, ale dochází tam k oscilacím. Jako první to objevil ruský chemik Bělousov, po něm to prozkoumal jeho kolega Žabotinský, ale v roce 1951 to chemikům připadalo, jako že to je nějaký perpetuum mobile, že to prostě není možný, čili měli problémy s publikováním tady tohoto jevu. No nakonec se ukázalo, že měli pravdu, jo, chopil se toho třeba například známý, myslím si, že to byl nositel nakonec Nobelovy ceny Ilja Prigogin a ti dokázali už cíleně vyhledávat takové oscilatorické reakce, našli jich celou řadu, prokázali, že existují a tohle je vlastně, věříme, že je princip třeba biologických hodin. Jo? Jak to teda matematicky naformulujeme? Tak jak už jsem zmínil, že ta rychlost, jakou probíhá chemická reakce, čili rychlost, jakou se spotřebovává třeba, když máme látku X, látku Y, s jakou se syntetizuje nebo spotřebovává ta látka X, Y, tak to se určí pomocí těch členů, že se podívám, kde tady v této reakci, v tom řetězci je ta látka X mezi
surovinami, kde je mezi produkty, vždycky tam započítám tu příslušnou rychlost, čili tady odsud ten člen x na druhou y, tady mám jednou, tady mám po druhý, tady je s znamínkem mínus, protože to vlastně ubírá u té veličiny y její koncentraci a tady to mám se znamínkem plus, protože 2 molekuly X vstupují, 3 molekuly X vystupují, takže ta celková bilance je, že 1 molekula toho X vzniká. No, toto je už, když se na to koukneme, čistě matematicky příjemný, protože to je soustava 2 rovnic s 2 neznámými, jsou to sice teda diferenciální rovnice, ale dokážeme je v kontextu té teorie autonomních systémů řešit. Jsou nelineární, ale to nevadí. Když najdeme nulový body, to znamená místo těch derivací dáme nuly a řešíme soustavu rovnic, tak najdeme body, které vlastně odpovídají konstantnímu řešení. Tady pro tento konkrétní model, já jsem vzal z Wikipedie hodnoty, kde už to je takový trošku zjednodušený, tak vychází, že A je 1 a stacionárním bodem je x rovná se a y rovná se b lomeno a když za to a b vezmeme konkrétní hodnoty, ať to máme jednodušší, tak máme třeba takovýhle systém. Když napíšeme jeho jakoby hmotici, tak to znamená, tady zderivujeme podle x, to je sem, potom tady toto zderivujeme podle y, to patří sem, potom tu druhou rovnici zderivujeme podle x a podle y, tak dostaneme takovouhle jakoby hmotici, tak jak jsme to dělali v některé z těch domácích úloh, tak jak jsme to dělali při lineární aproximaci zobrazení mezi vektorovými prostory a když tam dosadíme ten stacionární bod a b lomeno a, když a je 1 a b je 4, tak to je bod 1, 4, tak máme tu matici s čísly. Jak to vypadá v tom konkrétním bodě. Když si napíšeme charakteristickou rovnici, takže v hlavní diagonále odečtem lambda, vypočteme ten determinant položíme roven 0, tak vychází, že reálná část je kladná, to znamená, že se to řešení odpuzuje a je tam i nějaká, vychází tam odmocněna z záporného čísla, jo? Je tam i nějaká ta imaginární složka, takže se odpuzuje v oscilacích. Čili oscilacemi se ten systém vzdaluje od toho stacionárního stavu, ten by byl tady někde, a oscilacemi se to takhle vzdaluje a skončí to u nějakého takovéhohle cyklu, v kterým se ten systém pořád motá. Je to jenom je to jenom lineární aproximace a ta funguje lokálně, jo? Čili jenom v okolí toho bodu. Tady už třeba to dopadá nějak jinak, čili tady už nemáme rozmotávající se spirálu, ale tady máme zase spirálu třeba, která se namotává na ten cyklus. Jo? Každopádně třeba pro nějaký konkrétní nastavení těch parametrů to dopadne tak, že tam máme pořád oscilatorické změny koncentrací a když použijeme nějaký činidlo, který nám ty změny koncentrací dokáže odlišit barevně, tak máme takový pěkný periodický obrazec, který se pořád periodicky mění. Velice pomalu na YouTube většinou najdete zrychlený videa, aby to bylo zábavnější, ale je to velice zajímavý. Jo? A pro nějaký jiný nastavení parametrů by to zase mohlo vypadat takhle, že tam získáme stabilitu. Velice převratná věc a matematicky vlastně pochopitelná. Tady tento oscilátor, to je vlastně takový nějaký chemický oscilátor, tak ten se nazývá bruselátor, protože Ilja Prigogin, který tady tohle studoval, a jeho kolegové tak pracovali na univerzitě v Bruselu. Takže ten bruselátor je spojení slov oscilátor a Brusel. To, co jsme si řekli o těch vlastních číslech, vlastních směrech a řešeních, tak to platí obecně pro systémy libovolné dimenze. Ale když jsme ve 2 dimenzích, tak tam je to ještě o poznání jednodušší. Když mám soustavu 2 rovnic o 2 neznámých
autonomní systém, jo, či tady na té pravé straně nefiguruje čas, tak já když bych měl to řešení x a y, to x a y budou funkce času, tak já bych mohl uvažovat křivku parametrickou, která má první komponentu to x, druhou to y a ten čas je třeba od minus nekonečna do nekonečna nebo od nějaké té počáteční podmínky dál do nekonečna. Ta parametrická křivka ta vytvoří nějakou trajektorii v tom, nebo nějakou dráhu v rovině xy a těm drahám se říká trajektorie toho řešení. A když bychom měli stacionární případ, to znamená, že to x a y jsou konstantní, tak ta trajektorie zdegeneruje do jednoho bodu. Třeba, nevím, mohlo by to být takhle, tento bod. A teď, dobrý, a co třeba nějaký ty okolní trajektorie? Tak ukazuje se třeba, že když máme zaručenou jednoznačnost, takže dvě trajektorie se nemůžou takhle protnout, protože tady v tomto bodě my jsme potom nevěděli, jestli si vybrat tuhle cestu nebo tuhle cestu. Ukazuje se třeba, že když trajektorie protne sama sebe, tak se musí už nutně zacyklit. To znamená, že vlastně je jenom díky jednoznačnosti řešení jenom pár nějakých možností, jak se trajektorie můžou chovat. Jo? Buď to zdegenerují do bodu, nebo jsou cykly, anebo sami sebe nikde neprotnou a buď utečou do nekonečna, nebo se blíží k nějakému stacionárnímu bodu, nebo se namotávají na nějaký cyklus. A když máme nějaký stacionární bod a zkoumáme, jak se chovají trajektorie v jeho okolí, tak tady je zase jenom několik málo možností. Může se stát, že trajektorie nějakým směrem vychází, nějakým jiným směrem taky vychází a ty ostatní, ty už nutně díky linearitě a díky tomu, že vlastně ten nelineární systém taky můžeme aproximovat lineárním systémem, tak ty už musí poslechnout to, že taky vychází z toho bodu. Většinou se to přikloní k jednomu směru výrazněji podle toho, který vlastně číslo je větší, který vlastně číslo je menší. Nebo to může být úplně stejný, ale můžou ty trajektorie být otočeny do toho bodu. Takovému stacionárnímu bodu se říká uzel a je buď nestabilní nebo stabilní. Nestabilní, tak ten si vlastně odpudí všechny trajektorie ze svého okolí a stabilní, ten si zase všechny trajektorie ze svého okolí přitáhne. A to tak, že oni přiletí z nějakého směru. Kromě toho si ten stacionární bod může taky ty trajektorie třeba přitáhnout v oscilacích. Jo, to je třeba případ tlumeného mechanického oscilátoru. Tam to vlastně všechno konverguje do toho stacionárního řešení, ale v oscilacích. Jo. Takovým trajektoriím nebo takovému stacionárnímu bodu, kde v jeho okolí jsou namotávající se spirály, tak tomu se říká stabilní ohnisko a když by to bylo naopak, když by se ta spirála rozmotávala, tak nestabilní ohnisko. Co tady potom ještě máme? Je takový jeden zajímavý stacionární bod, že z nějakého směru tam trajektorie míří a nějakým směrem trajektorie vylítávají ven. Potom ty ostatní okolní, tak ty se už nutně musí chovat nějak tak, že poslouchají vlastně ty trajektorie, které jsou blízké. Jo, čili tady to musí mířit tímhle směrem, tady to tak nějak jenom lísne kolem toho bodu a odletí to tady tímto směrem. Takovým stacionárním bodům se říká sedlo a to jsou vlastně ty základní, to nejsou všechny stacionární body, ještě jeden takový hodně speciální stacionární bod, kterýmu se říká střed. A to je takový stacionární bod, že v jeho okolí jsou jenom uzavřený cykly. Jo? To by byl třeba netlumený oscilátor, jo? Který kmitá podle toho, jakou udělíme počáteční výchylku a jakou udělíme rychlost a kmitá teda pořád stejně. No a jak rozlišit mezi těmi jednotlivými typy?
Je to strašně jednoduchý, stačí znát ty vlastní čísla. Jo? Stačí vědět, jestli ty vlastní čísla jsou reálná, anebo imaginární, nebo komplexní. Když mají nenulovou imaginární složku, tak tam dochází k těm oscilacím a potom už stačí vědět, jestli se ty oscilace zmenšují nebo zvětšují, to poznám podle reálné části toho vlastního čísla. A když jsou reální, tak je to ještě jednodušší. Když jsou obě ty vlastní čísla kladný, tak ty trajektorie jsou odpuzovaný. Když jsou obě záporný, tak jsou zase naopak přitahovaný, čili máme uzel buď to nestabilní nebo stabilní a člověk si ani tady tohle nemusí pamatovat, stačí znát tu souvislost mezi tím vlastním číslem a chováním řešení. A to je vlastně daný tím, jak se tady tahle funkce chová v nekonečnu, když to lambda je jednou kladný, jednou záporný. A nejhorší případ je teda, když jedno vlastní číslo je kladný a jedno záporný, tak potom z nějakého směru, který odpovídá tomu zápornému vlastnímu číslu, tam ty trajektorie přilítnou, nějakým směrem, který odpovídá tomu kladnému vlastnímu číslu, tak ty trajektorie vylítnou ven. A to znamená, že máme tady tohle a ty, které jsou mezi, tak ty se nějak tak jako přitulí vždycky k té trajektorii, která je blízká. Jo, čili potom vznikne sedlo. A tady tohle si třeba rozebereme hezky nebo graficky ve cvičeních na třeba modelu konkurence dvou druhů, kde když máme dva druhy, který žijí v nějaké společné lokalitě, dejme tomu, že x a y by byla velikost toho druhu, tak když budeme mít ty druhy neinteragující, každý se vyvíjí sám o sobě, tak pro každý z nich napíšu logistickou rovnici, která modeluje rychlost, s jakou ten druh v té lokalitě se rozmnožuje. Jo, aby ty konstanty byly různý, tak tam dám třeba R1, K1 a R2, K2. A když ještě ten druh X je ovlivňovaný i přítomností toho druhu Y, to znamená vlastně třeba ten druh Y by byl jeho konkurentem, tak přítomnost toho druhu Y sníží vlastně ten člen, který tam vlastně charakterizuje to konkurenci. Jo? Když mám tady jenom to X v té závorce, mám vlastně X lomeno K, kolik procent toho životního prostředí je obsazeno, odečtu to od 100%, čili kolik procent tam je volný, čili tohle to nějakým způsobem charakterizuje tu vnitrodruhovou konkurenci, jak si mezi sebou konkurují jedinci toho druhu X, a když tam ještě přidáme člen, který nějakým způsobem závisí na Y, tak budeme mít, jak těm jedincům toho druhu X konkurují jedinci toho druhu Y. A stejně tak tady, když sem přidáme ještě nějaký člen závislý na X, tak budeme mít, jak ten druh Y je ovlivněný přítomností toho druhu X. Jo? A nejjednodušší je dát tam lineární a v lineární aproximaci to stačí, dát tam lineární funkce, čili já nevím, nějaký třeba alfa Y a tady by bylo beta X. Jo? Když si tady tohle ještě přeznačíme, aby jsme tady neměli ten podíl, ale to 1 lomeno K1 si označíme nějak jinak, tak nakonec skončíme u takové soustavy dvou rovnic nelineárních, která modeluje konkurenci těch dvou druhů a podle toho, jak jsou nastaveny ty parametry A, B, C, D, tak dojde k konkurenčnímu vyloučení třeba toho druhu X, že ten druh X vymře, nebo konkurenčnímu vyloučení toho druhu Y, případně tam může dojít ke koexistenci obou těch živočišných druhů, tomu se říká slabá konkurence, anebo tam může dojít k takovému zajímavému stavu, kterému se říká silná konkurence, ten odpovídá tomu, že vždycky z těch dvou druhů jeden vymře, ale nedá se dopředu říct, který, záleží to na počátečních podmínkách. Zkusíme si graficky tady toto prozkoumat ve cvičeních a taky si zkusíme třeba zjistit, spočítat, jak pomocí těch vlastních čísel poznám, jestli v
případě, že tam je stacionární stav, který umožní koexistenci těch dvou druhů, tak jestli ten stacionární stav je opravdu v přírodě realizovatelný, to znamená, jestli to je stacionární bod typu uzel, stabilní uzel, že nějaký malý poruchy se vyruší, takže se ten systém zase po těch šipečkách vrátí zpátky do toho stacionárního stavu, anebo jestli to je třeba typ sedlo, že když je tady nějaká malá porucha, tak nám to odfrčí po takovéhle trajektorii, nebo když je ta malá porucha třeba tímhle s tím směrem, tak nám to odfrčí po takovéhle trajektorii. To si ukážeme ve cvičeních, ale to už je vlastně jenom taková jednoduchá aplikace toho té lineární aproximace založené na Jacobiho matici. Hodně podobný je model dravce a kořistí. Když si představíme, že máme zase dvě populace X a Y, ta populace X se vyvíjí podle logistické rovnice. Jestli tam mám x lomeno k nebo a krát x, to je jedno, to a by bylo teda 1 lomeno k. Ta populace Y, dejme tomu, že by nebyla schopná samostatně přežívat, jo, čili by rychlost růstu byla záporná. A když by tam ty obě populace byly ve stejné lokalitě a ta populace Y by byla dravec, který se živí kořistí X, tak vlastně ta přítomnost té kořistí, ta způsobí to, že dravci mají co žrát, tak ta se projeví nějakým členem, který tady bude se znamínkem plus, a když přebije tady tenhle člen, tak ti dravci můžou přežívat. Jo? Když tam jsou přítomní dravci, tak to pochopitelně zpomalí zase nějakým způsobem růst té kořistí. Podle toho, kolik máme dravců a kolik kořistí zlikviduje jeden dravec, tak tam můžeme mít nějaký konkrétní člen podle toho, jak si představujeme, že to funguje. Jeden z takových prvních modelů, ten neuvažoval vůbec tu vnitrodruhovou konkurenci a předpokládal, že ti dravci jsou nenažraní, že každý dravec spotřebuje množství kořisti, který je úměrný tomu, co se mu nabízí, čili když bude dvakrát víc myší, tak jich kočka dvakrát tolik sežere, což určitě není úplně realistický, protože ti dravci jsou taky při velké nabídce té kořisti saturovaní, ale už i třeba takováhle jednoduchá myšlenka stojí v základě Lotkova-Volterova modelu, zase si ho graficky znázorníme ve cvičeních, a už tady tohle třeba bylo velice úspěšný, protože to dokázalo vysvětlit takové ty periodické oscilace, které byly právě mezi populacemi dravce a kořisti, s kterými si lidi do té doby nevěděli rady, a to vlastně odstartovalo využití matematiky v biologii. Pochopitelně, že nejsme teda omezení jenom dvěma živočišnými druhy, ale těch živočišných druhů můžeme mít mnohem víc. Potom už teda ztrácíme ten pěkný geometrický, tu pěknou geometrickou interpretaci, no ale pořád máme ty vlastně čísla, dokážeme posuzovat stabilitu. Čili tohle se dá třeba použít při modelování epidemií, to je v současné době takový horký téma. Dá se to použít při konkurenci více živočišných druhů, anebo nejenom živočišných druhů, ale třeba i při konkurenci, bank na bankovním trhu. Dá se tady tento aparát vlastně využít kdekoliv, kde se ten systém, co nás zajímá,
dá rozdělit na vlastně kdyby několik oddělení, říká se jim kompartmenty a víme, jak se vlastně ta nějaká veličina třeba, která mezi tím proudí, to můžou být finance, nebo to může to být třeba voda v krajině, tak jak se přelívá z toho jednoho stavu do druhého. My sice třeba pro chování vody v porezním materiálu máme odvozenou rovnici podzemní vody, ale když ji chceme prakticky využít, tak málo kdy třeba známe ty koeficienty, které tam potřeba dodat. Jo? A i když známe ty koeficienty, tak málo kdy známe třeba podmínky, z kterých odstartovat to řešení. Tak se nabízí třeba taky možnost si rozparcelovat krajinu na nějaký kousíčky, na každém tom kousíčku si představit vlastně, že ta voda může být v několika málo stavech, třeba jako podzemní voda, povrchová voda, voda, která zasakuje do podzemí a když budeme mít hypotézu a když budeme mít nějakým způsobem zpracovaný, jak ta voda přechází z jednoho stavu do druhého, jak třeba odtíká na sousední parcelu nebo zasakuje dolů, tak zase vlastně tady tohle vede k systému, který je relativně jednoduše popsatelný rovnicemi tohoto typu a zase jsou úspěšný modely, který tady tohle využívají a pracují tady s tímto. Když si ještě zavzpomínám, co našli studenti, kteří měli minulý semestr za úkol najít co nejzajímavější využití autonomních systémů, tak tam bylo třeba studování síly teroristických skupin, bylo tam různé ekonomické aplikace, bylo tam nějaké chemické aplikace, jo? Třeba to byl výzkum nové generace steroidů. Ten jazyk vlastně vyjadřovací je velice, velice univerzální a to nasazení potom je teda v různých oblastech. Já jsem zvolil tu populační ekologii, protože to je vlastně blízký zaměření té fakulty, jo, ale viděli jsme, že i teda čistě fyzikální úlohy nebo čistě chemické úlohy, jo, jako třeba studium chemických reakcí anebo studium mechanického oscilátoru, tak vlastně vedou taky na tyhle autonomní systémy. Jo, či to využijeme v podstatě v každém oboru, který se studuje na fakultě, tak je nějaká mechanika, je potřeba mít nějakou mechanickou stabilitu zaručenou a myslím si, že každý obor je ovlivněný aspoň trošičku taky tou chemií, protože ať už studujeme dřevo, který je živý, anebo dřevo, který už se zpracovává, tak vždycky teda tam ta chemie je důležitá, nebo když máme, nevím, ať se dáme teda i třeba k tomu krajinářství, tak když máme třeba nějakou sanaci znečištěné zeminy, tak tam taky chemie je důležitá. Pokračovat budeme ve cvičení, kdy si zkusíme nějaký konkrétní autonomní systémy naformulovat a vyřešit. Pro teď děkuji za pozornost a přepněte se, jak budete mít chuť, čas, jak si odpočnete do cvičení.